Takže dobré ráno. Já to tady takhle rozsvítím trošku. Dneska nebude dobrý den. Je 1 hodina, myslím. No, 1:45, nějak nemůžu spát. Takže tady u toho budeme týrat psa. Aspoň. Bude se mnou vzůru. Ne, ta bude spát. Jediný, kdo to tady zaspí, bude zase kočka, samozřejmě. Kleci to taky spí, takže z toho nic nebude. No a protože se mi spát nechce, tak asi se nasnídám už doma, ne asi v tramvaji, uvidím ještě. Ale mám každopádně 3 hodiny čas, než jsem myslel, že budu vstávat. Takže budu dělat něco produktivního. Zapnu si počítač a jdu si zahrát nějakou hru, protože co jiného dělat, jo? Tak, jsme v práci. Dneska mám 18:11. Protože bude tam odpoledne teplo. Tak jsem jenom tričku. Tak s tou nohou. Si vyzvednu věci. No, jsem zvědavý, co bude. Dneska jsem teda tričku kalotek, protože odpoledne mám ještě něco plánu ve městě. A úplně se mi na to nahodí saku, když teda opravdu, jak jsem dneska v noci málo spal, tak mám obavu, že pojedu po práci rovnou domů. A přeložím to na zítra. Tak uvidíme. Ale chtěl jsem odpoledne natočit jedno video v Praze. Mimo tramvaj. Tak ještě uvidím, jestli se do toho pustím nebo ne. Je to dálka, tak přijít celou vozovnu. Ranní zvuky. A vůbec bych se nezlobil, kdybych dostal třeba filharmonii. Celkem povedená reklama. Sice bych uvítal, kdyby byla černobílá než bíločerná, ale tak. Architektura je architektura, no. Čau. A já lepší. Tak, kšava. Děkuji zima. Jo, ale ještě si udělám snídaní. Dneska mám teda ty lupínky zase. Akorát, že dneska už teda mám Lidl lupínky. Takže se ještě mikrovlnce ohřeju mýko, protože já to mám radši s tepelníkem. Udělám si rychle přípravu a najím se. A pak se přihlásím znova. Takže, dneska jsem dostal kus 92,95. Je to teda před faceliftem. Já si tady teďka rychle nasypu lupínky, abych aby mi hezky vznikly. Udělám jako první. Tak.
Tak, uděláme s váma rychlou přípravu. Samozřejmě tak rychlou, jak v rámci možností člověk rychlou přípravu udělat může. Tak, zbíhá. Dneska si ochutnám novinku. Tohleto má to být s příchutí mate, pomeranče a ještě něčeho, myslím, že tam stavili. Jo, mate, mango a pomeranč. Tak to ochutnám. Teď to bude chutnat, no. Zajímavá kombinace to je. Tak mě to zaujalo. Jinak teda do doby, než se otevřou fitka, tak jsem zrezignoval na nějaký větší cvičení. Cvičím jenom tak mimochodem doma. Tak, já ti dám poruch kamerového systému. No tak. Nyní nezlob. On se občas probere. A, už se probrala. No vidět. Tak. Ono občas, když to nenaběhne v nějaký určitý čas, tak to systém vyhodnotí jako poruchu. Takže pak funguje, když se to dá natvrdo a ono potom naběhne. Tak, zapnuli jsme si řízení. Máme tu podložku, tak jak já ji zvedávám. Když se na to rozsvítím, zapneme si topení, salon se zapne sám za chvíli a přidám řízení do trakce. To je taková automatika, jo? Já když dám řízení do trakce, tak se mi to, jo, tak se mi samo rozběhne. Tak, přivedám zase do zapnuto, protože nechci, když si tady budu balovat, abych si omylem třeba drknul. Do řadiče. Ještě tam teda nemám reverse, takže ono by se nic nestalo, ale reverse si tam dám právě teď. A kdybych si do toho omylem drknul, tak bych nerad nakouřil tady kolegu před sebou. Tak. Tak, nafouknu si sedačku. Zátku je takový plus minus, ale maličkou úpravu bude potřebovat. Tak, tyjo, hele jo, 95 skáče hezky, to je dobře. Tak, hopla, takhle přizvednout. Ještě maličko. A ještě trošku. No, dobré. Tak, tohle se nějak tam chci vidět. Tak. Jak jsem na tom dále kostí, takže potřebuje se trošku posunout. Tak, sklon sedačky, uvidím, tak teďka si upravíme tohle. To je dobré. Upravím si tohle. Tak, je trošku. Dobré. Zrcátko, dobrý. Tohle zrcátko je nějaký moc dole. Tak, hopla. Takhle. To je fajné. Tak. Je na čase si... Já si tohle dám sem takhle. Je na čase si nakódovat. Tak. Výjezdový kód 7033. A jsem 18.11. Takže... 7033, jo. Orientaci necháme 18, linka 18, 711, enter. Paráda. Tak, protože venku ještě tma trošku, tak si snížím jas a snížím si i
je z kamerového systému, tak hezky na jedničku, to nebude stačit. Zacvakáme si hlasitosti tady, příposlech, ten jde minimálně na pětku. Tak. A vysílačku dám na čtyřku, ať tomu taky trošku rozumíme. Dobré. Zapnu si automat dveří. I když se samozřejmě dveře otvírají celý, ale já mám automat kvůli tomu, když procházím vůz na konečný, tak si nechávám za sebou zavírat dveře. Takže proto mám automat a já na konečný otevřu celý dveře. Když vidím, že všichni vystoupili, tak zmáčknu uvolnění a jdu projít vůz. Kdyby tam náhodou někdo byl, no tak mu ty dveře zase otevřu, ale tlačítkem a otevřu je já, aby na to teda nemusel šahat. Ale procházím si to takhle, protože potom se tam nevětrá. Tak. Dáme si tedy fejkovou jízdenku. Tak, rozsvítíme si všechno, rozsvítíme si zářivky. Tak. Dneska jsme teda na poprvé a jdeme si to projít. Otevřený okýnka, tak si hezky zavřu a já to okýnka zavírám tak, že takhle zatlačím tím a tím, takže já vlastně ani na ty okýnka nešahám. Rukou zavírám hezky takhle přesto, takže já se tady ničeho nedotýkám. Akorát jsem se teďka do toho pomačkal papírek. To hezky hře, až jsem teďka prošel. To hezky hře, tak průduchu tam. Tak se nám to tam tiskne. Asi i správný věci. Plus minus. Ty jsou taky otevřený okna. Otevřený. Tak to můžu. Jo, asi je tak, jakoby, když potřebuji otevřít dveře. Já jsem se neuvolnil ty dveře. Já jsem zapnul automat dveří, ale neuvolnil jsem ty dveře. Je turistika po voze. Opět. No něco. Tak to tady můžeme zavřít. Tady to taky mám vliká všechno, takže to je v pohodě, tady taky. Jen tak ze třeku, zkoušíme takhle tlačítka dveří náhodně, ale nic důležitýho. Svítí bliká. Svítí bliká. Nikdo to nějak drápnout nevidím. Nic, co by mohlo být zapsané. Což to znamená, že poslední část ranní zkoušky, řízení do trakce, tady to si všechno vypneme a kolejnicová brzda. Kolejnice funguje. A zase na moment položíme sem, snad to se nespadne. Tak dám si tohle. Tak. Cink. Je
jedem, to je důležitý. Tak si dojedeme na konec. Jo, super je, že člověk si tam takhle nastaví rychlost a nechám to v té první pozici a ta rychlost se bude udržovat. Když to mám takhle do nuly, tak to bude pomalu zpomalovat. Tak. Když to brzdí, tak soudě podle odrazů na těch vratech soudím, že svítí obě dvě denní diody. A ty se samozřejmě můžeme podívat. Jedna a druhá. Tak, denní svícení funkční. Já se jdu najíst. 51 mám odjezd. Už si sundám ten nesmysl z pusy, protože už mě zase řežou uši. A já jdu posnídat. Takže, já jsem už teďka na Pankráci. Jak jsem ráno zmiňoval, mám jako 18. Jako 18 teďka moc řidičů rádo nemá. Je sice fajn, že je krátká. Nevím, je to nějaké 40 minut, 41 minut podle jízdního řádu, koukám. Takže je to celkem krátká linka. Jsou tady vlastně furt přestávky. Tady se podíváme na moji dnešní práci. Tak mám vlastně výjezd, přijel jsem sem, tady mám 4 minuty do celý, plus 24, takže 28 minut přestávka. Jo. Po dalším kole je to vlastně de facto to samý, pak tady je to půl hodiny, a tady je to zase půl hodiny a střídám, jo. Já vlastně tady střídám pod babou, než tam přijdu. Mám nějaký 1, 2, 3, necelý 4 kola, s tím, že tam je nějaký výjezd ještě, takže 4 kola necelý s tím výjezdem. A po každý tady na Pankráci mám teda de facto skoro půlhodinovou přestávku. Takže já mám každou hodinu, necelý dvě hodiny. Vlastně ne, čekejte, koukám na špatnou, ne na nádrží pod baba. Tady je 56. Takže já mám každou hodinu, jo, protože ta cesta trvá hodinu a minutu tam a zpátky. Takže já mám každou hodinu, mám půlhodinovou přestávku, plus mám ještě tady nějakých necelých 10 minut na podbabě. S tím, že teda tenhle ten jízdní řád prázdninový je pro mě velké, ale opravdu velké zklamání. A to především proto, že na Podbabě mám takhle krátkou přestávku. To je pro mě za celý den, tady třeba jenom 8 minut. Jo, tady zase jenom 8 minut. A znamená třeba tohle je pro mě důležitý čas, kdybych já ocenil alespoň těch 15-20 minut přestávku na té Podbabě. Jo, protože chci jít na smažák. Na obídek, na smažáček, na Podbabě, na benzinku a nemůžu, protože za takhle krátký čas to nestihnu tam dojít a ještě se najíst. Takže to je velké zklamání. Jo? Tam jedině, že bych si došel pro studený a tady bych si ho nechal v mikrovlnce ohřát, protože tady máme mikrovlnky, tak tady by to šlo ohřát, ale musel bych si to tam koupit studený a jsem si to přivíz a neměl bych tatarku, protože nebudu ohřívat tatarku v mikrovlnce. Takže sice tady mám po každý de facto půl hodiny přestávku na Pankráci. Tady je to takový klidný, je tady parčík, takže až bude odpoledně teplo, tak si tady člověk může hezky sednout. S tím není problém, ale já bych chtěl jít na smažák a tady smažák nikde nekoupím. No. Tady je i docela daleko i ta večerka, že kdybych si třeba chtěl jít koupit něco do večerky, tak musím až na veselý dojít pěšky a nebo na metro. No, tak to je takový daleko. A nebo ve vozovně je teda automat, tak pak ještě teda do automatu jde dojít. Tak. Já se posunu k námezníku. A
já vás zase dám sem a... Takhle na značku. Jasný, to už se dlouho nestalo. Dobrý. Pardon všem, co jste měli sluchátka. Tak, budu si kontrolovat, protože nevím, jestli ten za mnou půjde na vnitřní, anebo za mnou na vnější kolej. Tak, abych mu když tak popojil. No a ochutnáme tento nový Big Shock. Pak je ještě modrej, ten je tuším hruškovej. Já teda nejsem moc hruškovej. Já když už hrušku, tak jině je ty tvrdý. Ale já ty hrušky jako úplně moc nejím. Takže jsem si říkal, že nevím, jestli chci ten hruškovej ochutnat. Asi ho ochutnám taky, ale... Ale teďka teda mám tenhle ten, protože ne, že bych nějak víc papal mango, o to fakt ne. A mate jako čaj mi taky úplně nechutná. Ale mám rád pomeranč, no, tak uvidíme. A když se podíváme na složení, tak zase tady v celku vlastně není nic špatného, kromě toho cukru. Protože to, tam je fakt problém ten cukr, jo. Když odmyslíme ten cukr, kyselina citronová, no dobrý. Taurin, to je látka pro mozek, na soustředění, to je v pohodě, ale tělo si ji umí syntetizovat samo, takže tady nějaká ta přidaná látka, no, asi to nějakou funkci mít bude na ten mozek, není to nic škodlivýho, ten taurin, jo. Mangová škáva z koncentrátu, tak není tam sice napsáno kolik procent, ale aspoň kapku to teda tím pádem poznalo. Aroma, těžko říct jaký, to tam nějak napsaný není, ale to je jedno, pomerančová škáva z koncentrátu. Je teda pro mě překvapivý, že pomerančová škáva je až druhá před mangovou, až po mangový. To znamená, že mangový škávy by tam mělo být víc než pomerančový škávy, protože podle zákona to musí jít po pořadě, podle množství. Takže to je překvapení trochu, dobře. Tady to mate extrakt, no. Bude ho tam víc než kofeinu, tím pádem. Jo, kofeinu je tam 32 mg na 100. Takže toho extraktu tam bude víc než toho kofeinu. Což teda asi fajn. Kofein, jo, škodlivosti kofeinu. Jo, a on jede na vnitřní kolej. Tak ho tam necháme. K škodlivosti kofeinu se můžeme bavit, kdo pije kafe, tak to máte úplně jedno. Pak jsou tam konzervanty, sorban draselný, benzoan sodný, to máte kde v čem, to není nic zajímavého. Kyselina askorbová, to je taky kde všude možně, barvivo, amoniak, sulif, mám tu čárku, tyjo, sulfitový karamel, no, to asi nebude nic hroznýho, já to nebudu googlit, ale by nemělo být nic vážného. Vitamíny, že jo, tuna vitamínu, včetně vitamínu B6 a vitamínu B12, což mimochodem vitamín B12 je docela důležitý vitamín, se kterým mají třeba vegani velký problém, protože B12 se syntetizuje hodně špatně, takže tam musí pocházet z přírodního zdroje většinou, i když jsem četl už nějaký článek o tom, že i B12 už se dá syntetizovat, ale není to nic to. No a jinak teda vysoký obsah kofeinu, no. Takže to už je celý. Ukládat mimo dosah dětí. Hej, to je nová věta, co jsem ještě nečet. Na energiáku, ukládat mimo dosah dětí, tak to je hustý. No ale, jak říkám, jo, tady co se týče cukru, tak je to prakticky jako kola, takže jestli chce někdo vyčítat půl litru energiáku s tím, že je to špatný, tak v tom případě kvůli cukru, tak v tom případě zakažte teda i kolu, protože je to s cukrama úplně stejný. A co se týče toho všeho ostatního, tak je tohle 100 000x zdravější než kola.
Jo, jinak samozřejmě cukr je pro tělo mnohem lepší, než jak se používají třeba ty, jak se, ty různý sladidla ze stévie a podobně, protože mozek vyplaví inzulíny kvůli sladkým chutím a když tam nebudete mít cukr, tak akorát máte tělo zaplavený inzulínem bez cukru a vzniká tím pádem hypoglykemický šok. Myslím, že jsem to řekl správně. Jde o to, že ten inzulín, jak vám zaplaví tělo, tak vám srazí hladinu cukru pod nějakou tu běžnou hodnotu. Mělo by to být, já se nebudu pouštět do těch čísel, to z hlavy nevím. Něco, mělo by to být do 5,5 mg na mol. Nebo něco takového, neberte mě za slovo, teďka nevím, kolik to má být přesně to číslo, ale ten inzulín vám to srazí pod nějakou tu úroveň, pod tam ta minimální hranice je nějak 3 něco. Jo, pod to by se ten cukr neměl dostat, potom právě je ten šok, který můžete vidět, jak si lidi musí okamžitě napít něčeho sladkého, nějaký sladký limonády, nebo právě si vzít nějakou tu čokoládu, nebo tak, aby se do toho těla dostal ten cukr. Jo, takže když pijete neslazený nápoje, který, nebo takhle, jsou slazený ne cukrem, ale nějakým umělým sladidlem, tak tím, že ten mozek vyplaví ten inzulín, tak vzniká riziko právě takovýhle stavu. No a proto je horší pít ty uměle slazený nápoje než s cukrem jako takovým, protože když máte v těle nadbytek cukru, tak od toho sloužíte inzulín. Tam pokud vám správně funguje slinivka břišní, tak vyplavuje dostatek inzulínu a neměli byste mít tím pádem s nadměrným příjmem cukru problém, ale samozřejmě to není nic úplně v pořádku. Samozřejmě potom ještě funguje druhý hormon, ten je NaG, ten si nepamatuju z hlavy. Tak ten zase funguje proti inzulínu, že když máte nadbytek inzulínu a málo cukru, tak by správně ten hormon měl zabránit těm hypoglykemickým, jo, snad si to fakt pamatuju dobře, šokům a těm stavům. Ale když to všechno se sejde najednou, že vypijete něco sladkého, mozek dá povol vyplavit inzulíny a cukry tam nejsou, tak než se vyplaví ten druhý hormon NaG, tak už může být taky pozdě, že jo? No, takže proto je to s tím cukrem takový ošemetný, ale furt platí, nedostatek cukru je horší než přebytek cukru. Ale neříkám, že je to nějak jako dobře. Rozhodně u oba dva stavy, obě dvě cukrovky jsou špatně a já tím jako nepopírám škodlivost cukru. To rozhodně ne, jenom se trošku musím zastávat těch energiáků, protože ono jsou hodně pranýřovaný, že to je kdo ví jaký svinstvo, ale zas až tak úplný svinstvo to není. A když srovnáme půl litr Pepsi a půl litr energiáku, tak je mnohem lepší mít ten energiák, protože vám to tam dá aspoň nějaký ty vitamíny. O tom, jak je tělo střeba, jak je schopný je střeba, to už je prostě potom jiná věc, ale jsou tam ty vitamíny. No a tak to uchutnám. No. Musím říct, že teda pomeranč je tam hodně cítit. Ale ku podivu je tam cítit to mango. To mango je tam... Má to takovou zajímavou chuť. To mango je tam cítit v tu první chvíli. A pak do zvuku je tam pomeranč. Ovšem to mate... To mě mate. Protože... To kdyby tam nenapsali, tak o tom ani se ani nevím. To tam nějak necítím.
Mater to moc cítit není, ale na to mango a pomeranč je v tom docela zajímavý. Je to docela zajímavý. Je to dobrý. Jsem z toho až překvapen. Je to dobrý. Ňam. Trošku jsem se bál, já se tady těch experimentů většinou docela bojím. Co se tady těch energiáků týče, protože některý jsou fakt hnusný. Třeba mi fakt nechutná Monster. Teda ten červený, ten Absolut, ten mi docela zachutnal. A ten zelený, ten originál, ten jako úplně ho nevyhledávám. Když je nouze, tak ho taky dám, ale moc ho nemusím a ty ostatní jsou vyloženě pro mě hnusný. Ty mi vážně nechutnají. A i třeba Semtex, ten měl taky nějaký ty příchutě. Má třeba ten kofein, ne to není, je to kaktus a něco, tyjo, co to bylo. Asi to je káva. Kaktus káva, myslím, že to je. Tak ten jako, fakt ne no, ten je taky hnusný. Jinak mám radši energiáky teda bez bublinek, já to piju kvůli chuti, tak bublinky trošku tu chuť kazej. Tohle to je bublinkový, je to sycený, tak to je takový pro mě horší. Myslím si, že kdyby to nebylo sycený, tak by mi to chutnalo ještě víc, ale pomalu se zvykám i na ty sycený, občas je to dobrá změna, ale ty nesycený jsou pro mě furt top. Tak, a já jedu ve 24, on jede ve 14, takže po 10-minutovém intervalu, to znamená, že teďka se za něj posunu já, abych udělal místo dřív, než přijede druhý kolega, tak doufám, že mi tentokrát nespadne ten zase. A když jsem přijížděl, tak mi tady ta tramvaj totiž stála, mě to vždycky stresuje, protože potom mi kouká zadek tramvaje mimo zastávku, což by samozřejmě při výstupu nemělo, ale kolega se naštěstí posunul a se koukal do zrcátka. Tak mě to vždycky jak nějak stresuje, když se neposune. No. Jinak teda. Já si teda reklamu ještě na ten kanál o realitě. Takhle se to jmenuje přímo. Je to kanál o realitě. Kam mám v plánu dneska, když nepůjdu odpoledne točit, já právě nevím, jak budu unavený. Když nepůjdu odpoledne točit do Prahy, tak natočím díl o realitě. Když půjdu točit večer odpoledne do Prahy po práci, tak nebudu, ale nemám stativ. Já jsem si chtěl vzít stativ, no nic. Tak uvidím, jak to dneska bude. Buď to natočím díl tady v Praze, natočím něco sem na tramvajáka, anebo budu točit na kanál o realitě něco. Takže tak jako tak dneska ještě odpoledne mám v plánu udělat nějaký video. A teďka tady koukám na reklamu na Samsunga. Tady ten skládací Samsung a hnedka tady naproti je Huawei. Taky skládací. Mě docela překvapilo, jakým stylem k tomu přistupujete třeba ten Huawei. A ano, tohle to je, když se bavíme o skládacích telefonech, tak přesně to, co ukázal Huawei, tak já si představu u skládacího telefonu. Kdybych měl přemýšlet o skládacím telefonu, tak tohle to je ten typ toho telefonu, který chci. Tohle se mi vážně nelíbí. Jo, Samsung cenkově, já jsem byl velkým fanouškem Samsungu, před asi 10 lety jsem byl hodně velkým zastáncem Samsungu. Potom, jak žil čas, tak jsem měl doma de facto Samsung ekosystém, ať už televizi, monitor, telefon, tablet. Samsung byl skvělej, ale potom to Samsung začal trošku kazit tím, jak začal dělat skleněný záda jako iPhone. Přitom, když si vzpomenu třeba na Note 4, což je skvělý telefon, tak mi se líbila ta atrapa kůže vzadu.
s tím prošíváním okolo, po stranách. Tenkrát jsem přišel LG s těma celokoženýma zádama a myslím si, že Samsung, kdyby se toho chytil a začal kopírovat to LG s tou kůží na zádech, tak je to něco, co si Samsung mohl úplně v pohodě přisvojit, protože LG, koho zajímalo LG, že jo? LG se nikdy nějak moc neprodávalo a ty telefony ani pro mě nebyly, kdo ví jak atraktivní, byly za docela vysokou cenu, docela málo muziky, nevím. Samsung aspoň za ty peníze dával telefon, který byl opravdu špička, tak LG tohle nedělalo. Ale kdyby Samsung si přetáhnul tenkrát ty kožený záda a do dneška zůstal u kůži na zádech, tak se mi do dneška ty telefony od Samsungu asi líběj. Nicméně já ty skleněný záda vážně nemám rád. A když to dává tohle, to vypadá, že to bude spíš hliník, celohliníkový. Nevím, ještě jsem to neměl v ruce, já jsem to nějak přestal sledovat, já jsem se teďka zaměřil na jiný značky telefonu. Já pokud si budu kupovat letos ještě nějaký telefon, doufám, že bych si k Vánocům koupil telefon, uvidím, tak hodně koukám po Xiaomi. Huawei má teďka hodně velký problémy kvůli tomu, že nemá vlastně přístup k těm Google aplikacím, takže osobně bych asi na straně Huawei asi přemýšlel spíš nad něčím jiným než utrácením peněz za tvorbu telefonu, dokud se to nevyřeší. Myslím si, že za ty peníze, co tu Huawei chce bez Google aplikací, tak asi skoro neprodejný. Jo, v Číně asi v pohodě, tam mají svoje mutace, svoje sociální sítě, tam ten Google stejně moc nepoužívají, ale jinak ve zbytku světa ten Google, pokud máte Android telefon, tak tam Google chcete, že jo, ty aplikace od Google, takže obzvláště obchod, Play, že jo, a tak. Takže, ale líbí se mi to. Tohleto, takhle já jsem si představoval ohebnej, respektive skládací telefon. Tohleto byla moje představa, jak to má vypadat. Tohleto vážně ne, to je divný, tohle. To se mi nelíbí, to se Samsungu nepovedlo. A ještě za ty peníze, co za to Samsung chce, vlastně ani to není top model. Jo, tam se platí těžký prachy za to, že to je skládací a hardwareově je to, jsem na to koukal, asi 2 roky, hardware je v tom asi 2 roky starý telefon de facto. Jo, což fakt jako špatný. Takže tak. Jinak, 18, jak jsem mluvil, mezi řidičima neoblíbená linka, je to hlavně kvůli těm omezením. Od Nuselské radnice sem nahoru je to samé omezení rychlosti, tam jedete na palouček, jedete 20 a pak vyjedete sem a tady máte tu odbočku na Veselý, jedete 15, tam je v tu chvíli 10 ještě, což je hrozně ponižující, když vás auto pouští a vy ještě uberete na 10 a celá ta tramvaj se tam plouží 10, tak to chápu, že ty řidiče musí vytáčet a říkají si, tyjo, já ho pustil a on ještě zrižuje. Takže to moc řidičů nemá tady rádo, pak se rozjedete na 50 a hnedka, když vyjíždíte nahoru spod toho podjezdu, tak už brzíte, protože tam je 15, pak je tam zase 10, tam jsem se koukal, ta pravá kolej, jo, tak ta je opravdu jako v hodně špatném stavu, tam co je ta 10, tak to je, tak tam ta kolej jako vypadá fakt děsně. Nevím, proč třeba nedojde k vyměnění toho kousíčku, navaření nějakého nového kusu koleje, to se normálně běžně dělá. Nevím, proč se to tam nějak jako neopraví. I kdyby měli na víkend tu vozovnu odstavit, tak aspoň nějak to tam dát dokupy, ten jeden zlom, jak je tam ta kolej zlomená, tak tam by s tím něco mohli udělat. Ale každopádně v září nás čeká velká výluka, protože od Nuselské radnice právě do vozovny se má rekonstruovat celá ta trať. Nevím ještě, v jakém bude stavu ta rekonstrukce, jestli se tam budou dávat pod ty gumové koberce nebo tak, protože Praha 4 má velký plány tady třeba s tou magistrálou. Má tady vlastně vzniknout druhý IPák údajně. Snad mu to tomu starostovi nějak zatrhli nebo co, ale je to ještě furt nějak otevřený, takže dopravní podnik úplně přesně neví, jestli se tady s tím bude něco dělat, takže jestli se budou dávat nějaký peníze do té rekonstrukce, anebo jestli se tam vymění jenom koleje,
včetně teda rekonstrukce tady té smyčky a rekonstrukce nějakých kolejí na vozovně, jo. Takže bude to velká, velká výluka, která vyžene tramvaje z té vozovny po Praze, po různu. Vím, že se bude hodně tramvají deponovat na nádraží Braník, tam se nějak budou spát. Na dvorcích mají stát tramvaje ve smyčce a tak. Bude to velice zajímavý a nezávidím pankrátským řidičům tu situaci, která tady bude od toho září. No a já za 2 minutky odjíždím, takže zase pak někdy něco třeba řeknu. Tak, po dalším kolečku jsem zpátky a já jsem upravoval ještě to video, jak jsem tam mluvil o těch cukrech, protože já jsem tam měl docela problém vyslovit hypoglykemii. A tak se mi tam toho zamotal jazyk, že mě to přestalo bavit, takže jsem to přestříhal a polovinu věcí jsem tam řekl vlastně úplně znova. A potom jsem hodně dlouho přemýšlel nad slinivkou břišní, protože jsem se nebyl úplně 100% jistý, že tam je slinivka břišní, takže jsem to tam taky rozstřihnul, jelikož asi 15-vteřinový a ticho mi nepřipadalo fajn do toho videa a nakonec jsem se stejně otevřel internet a ujistil jsem se, že si opravdu pamatuju dobře, že inzulin je ze slinivky břišní. No a aby mě zase nikdo neosočoval, že jsem hloupý po shlednutí tohoto videa, tak já nejsem nějak jako biolog nebo tak něco, takže tohle všechno to jsou věci, které mám tak nějak jenom z toho všeobecného přehledu v hlavě. A když budu reagovat na předchozí video nějaký slečny, paní, nevím, která mi mluvila, která mi tam psala něco o tom, že dokud jsem nemluvil o chřipce, tak si myslela, jako je to v pohodě a od té doby si myslí, že jsem vlastně hloupý, tak bych chtěl jenom zmínit, že v tom daily vlogu jsem dolů, nebo v nějakém daily vlogu, kdy jsem mluvil o té chřipce, tak jsem dával pod video odkazy, odkud já čerpám. Nejsou to odkazy LATN.cz, novinky a podobně, ale jsou to trošku kvalitnější zdroje, odkud já čerpám. A můj názor je založený na základě toho, že jsem si o tom něco zjistil víc do hloubky, než jenom z titulků na Seznamu nebo podobných webech, jo. Takže já o tom mluvím na základě toho, co o tom vím, co jsem si o tom zjistil a jak to vnímám já. Takže to není o nějaký inteligenci nebo hlouposti, mrzí mě, pokud si to jako někdo myslí, ale mám na to trošku asi jiný názor, než lidi, kteří koukají na novu nebo na TNCZ, na novinky a takovýhle portály. Jo. Já když kolikrát vidím ty zprávy, nebo když si něco takového rozkliknu, protože mi to tam vyskakuje na Facebooku a přečtu si to, tak bych fakt brečel. Jo. Furt doteďka tu paniku, která kolem toho panuje, vnímám jako větší zlo, než ten virus jako takovej. A já jsem předevčírem, nebo včera jsem čet, nebo to bylo dneska v noci, když jsem se nudil, čet zajímavý rozhovor s dalším člověkem. Jestli ho najdu, tak bych to dal do nějakého popisku. Já budu točit to video o realitě, takže tam určitě všechny tyhle zdroje potom dodám, odkud čerpám. A ta promořenost populace může být velice zajímavá a jsem zvědavý na ten vzorek těch tisíců lidí, co budou testovat. 5 000 lidí mají testovat. A bude velice zajímavý sledovat, vlastně, jaká je skutečná promořenost. Jak se slyšel, mám odjezd za 1 minutu, takže konec, zase potom něco řeknu dál.